Vítám vás u dalšího dílu takových otázek nebo zamyšlení, které budou na velmi konkrétní téma. Dneska mě napadlo rozebrat to tak trochu ve směru, kdy máte v životě možná něco, co tam tak úplně mít nechcete, čemu nerozumíte. A co s tím? Jak k tomu přistoupit? Jak se toho zbavit? Nebo jak to učinit svým pomocníkem? Takže pokud je tohle zrovna vaše téma, tak možná tady najdete odpověď. Já se budu ptát na to, jakým způsobem přistoupit k tomu, že možná nepovažujete ten osud za úplně spravedlivý. Že možná řešíte nějakou otázku, která tak jako nepasuje do toho vašeho ideálního vnímání světa. A co s tím? No, vytáhla jsem u toho dvě karty. Poslední je vůz, veletněs. A vůz tady je. Tak jsem si ho předpověděla. Vůz tady je hned na prvním místě, takže to je rozhodně dobrá zpráva v tom, že se potřebujete posunout. Je to jednoznačná ukázka toho, že vy tam nepotřebujete být. To, co žijete, to, co vám vadí, tam opravdu být nemá. A zásadní, bohužel, bohudík, pro vůz je to, že abyste se hnuli z místa, tak proto potřebujete svoje vlastní rozhodnutí, sílu, odhodlání, schopnost překopat svůj život třeba úplně od základu. Prostě jste na nějakém místě, na kterém vám to nesvědčí a nic se nezmění, pokud něco sami vlastní silou, obrovskou silou, nezměníte. Tohle není o tom, že by vám ten zázrak nějakým způsobem spadl. Ale vy se proto potřebujete minimálně rozhodnout, minimálně proto něco udělat. A pak se ty věci začnou měnit. Já se schválně podívám, co o tom autorka píše. Vůz. Vítězství. Teď to tedy může být o tom, že se nemůžete cítit jako oběť, ale že se musíte cítit jako ten vítěz, nebo vědět, kam tedy potřebujete. Všechno mé dosavadní úsilí, včetně všech překonaných překážek, vyústilo ve vítězství, které právě prožívám. Už vím, že cokoliv, čím v životě procházím, je zásadně důležité pro můj růst. Po všech pádech znovu stojím na nohou a umím žít svobodně, pravdivě a bez strachu. A z toho si beru jednu důležitou informaci. Minulé zkušenosti jsou tím, co vás vedou dopředu. Neopakujte je. Není důvod opakovat to, co už jste prožili v minulosti. Druhou kartou tady je šestka země. To je o takovém spravedlivém přerozdělování a společně s tou moudrostí, která nám tady vychází na konci, mám pocit, že to je hodně o tom urovnání si vnitřních priorit. Že se opravdu nic nezmění, dokud nezačnete i sami sobě dávat, nezačnete chtít jít za tím, co skutečně chcete, za tou svojí vlastní moudrost. Může tady být manipulace, může tam být nějaké navyklé chování nebo minulost, která vás brzdí. Pak se na to ještě podíváme v závěru, co přesně vás brzdí k tomu, abyste se tímhle způsobem naprosto logickým a fungujícím rozeběhli vpřed. Takže koukneme se na tu šestku země, co se nám k ní píše, co vám možná dobře pomůže. Nečekané možnosti, šťastná překvapení, velkorysost.
To, co dávám s láskou, se mi mnohokrát vrátí. Ostatní jsou ke mně štědří a začínají se objevovat nečekané zdroje a možnosti. Vlastně ve chvíli, kdy se rozhodnete pro tu změnu, vám bude osud velmi nápomocný a podpoří vás až nečekanými způsoby, až událostmi nebo situacemi, které můžete vnímat jako zázrak. Vesmír mi ukazuje svou velkorysost a připomíná mi, že na světě je plno příjemných překvapení. To přesně v tu chvíli přijde. Uvnitř pěkného balíčku, který mi přináší, se skrývá hmotná pomoc, dar od ducha. Hned při prvních pochybnostech se mi dostalo ujištění, že mám nárok na všechny ty úžasné poklady, které přicházejí k mým dveřím. Jaký z dárků si dnes rozbalím? No? Jaký? Duchovní praxe. Když se podíváme na to poslední kartičku. A teď dobře poslouchejte. Když se ve výkladu objeví tato karta, připomíná mi, že nemám zanedbávat duchovní praxi, která mě udržuje v neustálém spojení s mou vyšší mocí. Každodenní modlitba a meditace spolu s vděčností a uvědoměním, že se podílím na vytváření svého světa, mi pomohou žít nádherný život. Velmi přínosné pro mě v tomto období jsou rituály. Karta Hierofanta také často vyjadřuje vzájemné sliby. Takže by to chtělo takovou malou očistu. Uvědomění si toho, co skutečně do budoucna chci. Uvědomění si toho, co skutečně nechci. A v tom vám může pomoci právě takový ten usebraný čas, kdy si v takové tichosti a zároveň důrazně řeknu, uvědomím, nebo si třeba pomůžu i nějakým rituálem, který není o ničem jiném, než o tom, že si výrazně uvědomíme, co potřebujeme a chceme. Uvědomím si, jaký je ten životní směr a co mám v tuhle chvíli v rukou. Protože tady na té kartě ta paní má vlastně všechno. Má svoji moudrost a má všechny prostředky, jak svých cílů dosáhnout. A musí nad tím dobře přemýšlet. Já si myslím, že to je docela jasné. Ještě se ale podíváme tedy na to, co tomuhle postupu vlastně brání. Tak. Dvojka země. Rozhodnutí. Brání tomu to, že se prostě neumíme rozhodnout. Že ta jedna cesta, která nás vede někam, do toho zvyku, do toho, co známe, je prostě lákavější. Protože co známe, je vždycky lákavější. Ale to, co známe, nemusí být vždycky to lepší. Potřebujeme se jakoby rozhodnout pro to druhé, ale je to těžké. Protože to může být i o tom, že ta stabilita, kdy máme v každé ruce stejně, bude porušena, protože my jedno vezmeme do rukou výrazněji. A ta druhá ruka zůstane prázdná. A co s ní? Co s ní potom? Ale v ní se časem objeví něco nového. Něco, co je v souladu s tím, pro co jsme se rozhodli. A tak se na závěr ještě podíváme na to, co nám tady autorka o tom píše. Dvojka země. Tak a s tím se rozloučíme. To nejdůležitější, co vám brání v tom, aby se ten osud posunul lepším směrem, je přizpůsobivost. Rovnováha mezi prací a zábavou. Mé úsilí mi přináší radost. Nerozlišuji mezi zábavou a prací, protože dělám to, co mě baví. Pokud se něco změní, dokážu se snadno změnit i já.
naplno prožívám tvůrčí nadšení a těším se na všechno překvapení, co mě čekají. Těším se, až zakoření a vzklíčí mnou zasetá semena a rozvinou se do nečekaných podob. V tomto období se učím pružně reagovat a důvěřovat. To je zase o té čistotě toho záměru. O tom, že vlastně cítím, co mám dělat jinak, ale možná se toho řešení bojím, protože na něj nejsem zvyklý. A je tedy dobré si se zamyslet nad tím, jestli to řešení přece jenom to, kterého se bojím, není to správné. Měla bych důvěřovat vesmíru, že dá správnou podobu všemu, co se rodí. Důvěřovat, že ještě může přijít něco dobrého. Tak nebo tak mé sny se v materiálním světě každopádně splní a projeví. Takže přeju vám hodně štěstí a jednoznačně to, abyste do té ruky vždycky vzali to správné řešení, které může být i tak neobvyklé, jako je právě tenhle bílý jelen tady na závěr. Protože jediné, co potřebujete, je zvolit tu jednu sílu. Tu, která vás nerozdvojuje. Tu, která sedí vás přímo. A jen vy sami víte, jaká to je. Mějte se co nejkrásnější.